kde jste kdo? Není tam pak já už. Zase se bavil, že jsem mi něco říkal. Že jsi umřel. Možná. Počkej, teď to tady smažím, vole, už jsem tam zase rozestavil ty bomby. Vole. Sakra! Počkej, vole, kde je ten jedna mrtka, druhá mrtka! Děkujem. Zdar, vole. Antitank, vole. Chtěl vidět prý pirči, tyhle tomu tam takhle jel, on jako by si chtěl vzít auto nějak, teď on mohl takhle vzal těsně před rybrákem takhle jel, prý počkej, takhle vytáhl tu bazuku, čekaj. To je stejný potom i s tankem, vyber si spawn point. Hej, počkej! No, hej ty! Prý stali dva vedle jedný zdi a naproti ním stál tank pirči, počkej, já si to na chvilku pitím. Dobrý! Ty zase vystoupil a horěl. Teď pirči spadne. Mě předtím zabilo, já jsem tam našel takovou kuřící se dodávku, jak jsem se do ní nastoupil, měla 3 čárky jako života, naboural jsem. Musíme se ostřídat, já se musím ostřídat. Ty musíš, já ne. Počkej. Nastupte někdo do toho. Já nechci říct. Jsou tady sami tvoji, říď. Hoj tu. Jarma. Ty vole, neumím řídit. Pirči prej nejedeš. Tak to krope, ne, máš tady neomezenou. No ale koho? Do zem, hlínu je takovou. Ty stejně, když jsem řekl Pirčimu, tyhle tank versus tank, ty ve. Střel do něj, on trefí do zem, ty ve. Hej, ty nebyl, kam to jedeš? Je nazdar nemocnej. Hojzel. A to je ten bulťák? Cože? To je ten bulťák. Ne, single. Hojzel. Už jsem umřel. Co? Nedělá. Jo, počkej, já chci vidět, jak to máš Tak uhni. Pirči tě počí židličku. Tak jo, teď hraje Baťa, natačíme to celý. Jo. No celý ne, začali jsme natáčet před chvílí, protože jsem dělal úplně rekordní, brutální odpal. Takhle jsem posázel bomby a čekal jsem, až na to najde tank a pak jsem to odpálil. Byla to exploze. A malé jsem mu to umřel. Bej ty prášky, sjeď se. Ty víš, ne. Jak se do toho nasedne? Ečkem. No jasně, použij raketu. Ečko. Tohle si. Ečko. Já vím. Jsi odsaz. Jak se zaměřuje bazukou? Pravým, vždycky pravým. Nějaký Čingis Khan tamhle. To je vlajka, to musíš sundat. No ani nožem. Jsem profik, vole. Čingis Khan není vzduch. Máš problém. A tohle jsou Arabové. Terorist! Ty jsi skurvený Američan. Co je tamhle? Ten modrý je náš nebo jej? Hádej. Špatně. Já bych se ani nevím, kdyby teďka vyšel po té cestě a on najednou tak ho přejede. Ale ty ses jako úplně nemýlil. Hej, on je žlutej. Ver to Ečkem, dělej nasedej, vezmeš si ten tank. No, jeď. Levým rakety, pravým kulomet. Hej tam, ty zmrdí. Vedle. Bacha bazuka, vypadni, vole, tady jsou životy toho tanku, vznis. Já vím, ježíš nech to, teď mě zabijou. No debil, no, ty vole. Maty, ty se dostabil na toho tanku. To je debil, ty mi to zkazil. Ty to je stejný jako ty, hele tank, tak jsem do něj nastoupil a oni do něj znovu stříleli, ty vole. Ty jako hele tank. Zkazil jsi mi to. Já nechtěl tuhle zbraň. Jebat. Jdeme hore. Auto. Teď sleduju, jak to dělá skilla. Trošku se mi to seká, jak to nahrávám, ale to neřeš. Normálně bych to měl plynul. Cože? Na 30 FPS. To co místo, ještě mám zapnutý Skype a nahrávám videa na YouTube zrovna. Koukáš, co? Letní. Hej, slušně mon. Počkej, jdeme do nitra. Země. Prdele. Střeva, všude střeva. Vidím plíce. V prdeli, ty vole, svůj anal někdy naštívím, ty vole. Počkej, tak. Musíš vlastně u toho stát a sundat tím tu vlajku, takže asi jsem jdu schovat. A tady vidíš vlastně, jak se sundá. On tam vlastně někdo stojí, že to jde tak pomalu. Šacko vidím. Musíš stát, ty, nesmíš se hejbat. Počkej, sleduj. Ty vole. Někdo mi to rozbil. Ten je můj. Je
mám. Máš teda mušku jako prasa. Ale tak jako pěkně trefil s celým zásobníkem jednoho vojáka, třeba. Jedni zásob. Hej, je tam. Ani. No, tam mrtvola, ty vole, bacha na ní. Kuchyní raketomet. Jo, no jo, počkej, musíš víc. Čupko! Multipack! Kuchní raketometem, počkej. Jsi chtěl říct zrovna tohle. Jo. Tak jo, už můžu vystoupit, vypadá to, že nehrozí nebezpečí. Že ovládáte všechno už? Skoro všechno. Na to bacha. Jo, skoro všechno. Ještě někdo živej? To jdem na ně! Co vy kurvy černý? Nemám rád rasisty. Jsou hnědý. Co vy kurvy hnědý? Většině furt buzeruje, člověk řekne kurvy žlutý, ty jsou hnědý, člověk řekne kurvy černý, ty smrdě! Oh yeah! Tam je další. To je náš? Už ne. Počkej, já ho srefím. Ty vole, počkej. Tak schválně. Hajzl! Už je mrtvej. Ty jsi všim? Jo. Ještě 2 živý a vyhrajem. Hochu? On nemá. Hej, obsazujou vám to. Co vám obsazujou, cože? Záchranu vám obsazujou. No jo. Hej! Počkej, potřebuji auto. Tam nepůjdu pěšky. Teď jede. Dobrý den! Ty vole, co to je? Jsi na zadko. Aha. Co? My jsme vyhráli. My jsme vyhráli. Já vyhrál. Jo, ty vole. Americká hymna. My špekovní rozteklí. Co se rozbil? Nematej na to! Zas to rozbiješ. Kaluka. Ty jsi to prostě rozbil. Player. Víš, že seš kolikátej? První. Nejseš první. Batěk, ty jsi to zase posral. Jasně. Nebo tě to vždycky posere, víš co? No, vidíš to? Mně se docela dostala, jak se otlačí ta dvojka. Budeme hrát za teroristy? Já zničím vás. Cože? Tak dělej, zapni a hraju první já. A který? Američani nebo teroristy? Američani. Američani, dobře, hraju první. No to Sniperku. Co, ještě jsem neumřel, střídáme se po smrti. Jo, pak jdu já po něm. To jsou hod. Já mám total mega sniper. Shooter! Skoro. Barák! Palma! Vedle. Zláko. Držu hubu nebo řeknu batěk, vole, zastřelím tě. Birči zastřelu. Tak a teď sleduj. První dodávka. Prů. Druhý tank. Prů. Vedle. Čekej. Já tě zničím. Prů. Ty jsi ostrostřelec. Ty vole zem. No a hlavně říkáš, že já se trfuju dostatně. Tak už hoří. Já. Jo, ještě dáme nákladák. To je dodávka, Pirči. Nákladák, dodávka, to je to samé. Tě chtěl boda nožem v tanku. To je nějaký Pirči junior toto, ty ve. Počkej, já ležu na to. Prostě tam hodím nejdřív nějakou nášlapnou minu. Někdo ti vzal? Ale hodil jsem jí! Po baťu jede. Pirči se leští kaktus. Jo, můžeš si vybrat, kde se chceš Já spavnout. chci jinou pistoli. Tak se vyber. Chci být tady. To je ten úplně začátek, no tak tam seš. No. Já vím, jak jsem debil. Sej. Ale 60 FPS, Baček, ty jsi kouzelný. Ale... Jo, nebo už se mi nahrály ty videa. Takže spíš ty videa. Já chci bazooku. Tu má antitank. Jo, když je umřeš, tak jdu já. To má, tak si tím nezabiješ ty vole ani tu palmu. Že ne. Ani ten prak. Běhá nějak rychlejš. Shift. To jsou speedy. Jo no. Ten si šlehnul. Sleduješ tu trávu. A ty holuby.
v nose. Ty tvoje? Fuj. Ty vole, čekáš na vlak? No, tak jako, hele. Už jede. Už 20 let jede, ty vole. Už tam bude. Já jsem profi. Že nepoznáš, co to je za zbraň? No nevím. Beretta. Mám tady atlas knih velký jako prase. Atlas knih. Ten je tvůj! To máš jedno. Bacha, letadla. Letadla, všude jsou letadla. Dosta. Bombardování. Teda letadla, tam jsou jakoby děla a oni jakoby je můžeš jednou za hru, je může každý tým ty svoje zapnout a oni začnou takhle bombardovat. No tady už je americká vlajka, tak jdi dál. Teď jdu. Ty jsi Než tam Baťa šouráš. dojde, tak to už vyhrajou. Tak pojďte. To je váš. No právě o to jde, ne? Vedle tebe. Co vedle mě? Tank jak svině, ty vole. Až jednou tě rozstřílím. Zkus to znova. OK, granátem. Hele, chytaj! Nejenom, že ses netrefil. Ten tvůj, nebo? Ne, to není. Ty vidět mavší a nemá nad sebou modrý nápis. Nejde. Dobrý headshot. Dobrý, no, si bratí půlku životu, ale... Musíš víc? To hajz. No, tak to asi ne, viď. Pojď! Bacha tank, pěkně jdeš. Koda! Tak Baťa umí. Skoro. No jasně. Skoro, jasný, skoro. Hajzel. Kdyby se respavil. Jsem první mu ukazoval rozdíl mezi mým death metalem a mezi tvým punkem. Neviděl v tom rozdíl. Je to divný kluk. Co ve škole? No, Učil jsem o něco. no. No, voden učení. No, já jsem psal ten IQ test. Aha. Můj výsledek byl kulatý. Ne, já dostanu výsledek až za měsíc. Ještě by mi dluží ještě to kilo. Tak až podplazet, aby se z toho domohl, jsi svině. Ty vole, Pirči trefil stěnu. Ne, trefil jsem ho. Já ti to potom musím zpomaleně ukážu, že jsi trefil stěnu. No já nech tady ten tank. K čemu tank? Že jo. Hajzel. Takže tenhle ten týpek má bazooku, jo? Jo. Tak to si potřebuji. Kradli tě tank, vole. Volej policii. Tady máš iránskou, skvělou. No vem na ně bazooku. No, počkej, je tady To ten už tady... Ne, není, ale je tady parta Ne, pouze... prostě pácaš nápoje. Zabil si jednoho ze dvou. No. Na jeden zásobník. Pirči... No jasně, ty vole, nejsi sniper, ale zase na druhou stranu. Ty mu to zabil. Já bych to do hajzlu. No jenom že nožem, vole. Až bys tam došel. Jde není nožem, skoč na něj. No, skoč na něj, vole. Dej si. Bude rychlá hra tohle. Jdu po tobě. To si Pirči nevšim. Ne. Hajzl, on ho oživil medic. Jo, počkej, On aha. ho oživil medic, vole, on tě může oživit medic. CTRL, teď se plazíš. No, ono to nebude takhle. Mediku znova. Medic už je mrtvý, hraju já. Aha. Ne, jsou tam 3 okolo. No, ale ty jako nebude tě asi oživovat ty Izraelci, co myslíš? Jo, počkej, ale něco by tady mohlo vidět. To je strašně, jak mám trošku lagina, jak se to nahrává. Jo, začal se nahrávat druhý video na YouTube, 30 FPSek. Pojmenovat si ho musíš. Co? Jo, no tak jako... Myslíš, že když se nahrává, že jsou TPS žlutý? Cože? Já myslím, Ne, že... obráceně. Když jsou červený, tak nahráš, když jsou žlutý, tak jako... Tak je to jenom, že máš zaplay frames. Normálně jedu Battlefield na 100 FPSek. S nahráváním na 60. Mě zajímalo, na kolik by se jel lolko. Cože? Mě zajímalo, na kolik by se jel lolko. 40-50. Víš, co je zajímavý? Battlefield, tohle všechno můžu nahrávat i s frapsem, ale Minecraft se mi seká. To není tvůj, tak? Tvé nech. Ty vole, proto na něj střílim. Medic, počkej, to půjde. Možná budeš potřebovat myš. Nepotřebuju, já jsem expert. Já to beru rukama, nohama. Jo, vyber si zbraň. Jo, Zas nejprve asi nechceš, na to umím jenom já. A můžeš se objevit tady, co jsi umřel. Aha.
No, bacha na to myšle, jsou tam lagy, jak tyhle tomto. Se ti klepe ruka. No neklepe, vole. Tohle ten hajzl. Počkej. Ten pat už mrtvej, ty vole. Určitě je to tvoje práce. Počkej. Baťek je násilný, vole. Počkej, já se do něj... Já ho nevidím. Já se do něj určitě jednou. Asi si ho prý neznásilnil. Je škoda. Kde seš? Ten je tvůj? Fakt? Jo. Ne. Správně se asi trefil. Ne, ten byl jeho. Tady ty dva, ne. Kaluka team kill. Uhni, nevidím na něj. Počkej. Ty vole, ty jsi šlemra. Trojku. Já bych první zrušil ten tank. Nože na ten tank. Já si na ně počkám. Odřízni mu ten pancíř. Na ně počkám. To se mi strašně líbí, jak je to takový epický, že když tam spadne ten granát, tak jak ty neslyšíš, nevidíš. Léčí tě medic. Ty vole. To neumíš, víš? Furt není to tvůj tank. Je to jeho tank, teda není, no a teď jako proč myslíš, že na něj střílí? No jasně. No tak to asi nebude. Chci si hrát. Budeme si hrát. Zkus to spíš číslama tam. On se ale netrefil. Ještě do něj, pojď to půjde. No jasně. Co je? Přejel tě. Hovno. Hráš pirče. Keca. Vidíš, už hoří. Jsem skoro rozbodí. Já si pak vezmu brokovnici. Tam má takovou docela dobrou schopnost, že si to auto můžeš zase spravit. Milý deníčku. Počkej, pirči fejlí. No zem, bacha, ten shooter. Dobrý je po něm. Dobrý. To jsem jí určitě kreten. Počkej, já si stopnu auto. Tak pirči, hele, sadíme se, že za těch 37 vteřin už nikoho nezabiješ. Počkej. Nikoho cizího. Tak počkej. To je náš. Ne, znič ho. Nižo. Vedle, ty jsi kreten. Já zabil jsem ho. Hovno, kecáš. On zabil ten za tebou. Počkej, půjči mi auto. No a co spíš ten do toho zlýho? Počkej. Tak tam byl 3 čurák, ale jeden byl teda jeho. Musíš nožem. Počítá se i ten, co byl jeho? Ne, to se musí 10. Kolik hodin? Cože? Půl třetí. Tam ještě jednu dvě. Cože? Tam ještě jednu dvě. Jo. Pirči, jdeš s náma? Proč? Jenom na hája zpátky. Fuj! To si řekl, že leštil. Dej mi to! Počkej, já nezemřel. No jo. Já vás... Zase, vyber si ten spawn point. Ježišu. Don, ne... Pirči, mi to takhle... Může dobře krást. Nic neuvidí. Počkej, ty. Hej, čorko, počkej, já si tě doběhnu. Hej, počkej. Proč se mi nechce čekat? Počkej, tanku. Počkej, tak já se tady To nastoupím. je taky rozstřílej, ne? Asi, jako když zabiješ toho, co je u toho samopalu, tak je to platný ty vlastně, jak když tě kopnu do prdele. Počkej, pust mě tam. Počkej. Minus! Ty jsi docela talentovaný. Víš, co jsem zjistil? Když střílíš a dáš si se nahoru, tak je to docela brutální pocit. Počkej, já si vezmu. Jo, kde? Máš ty to jojo zadarmo. Cože? V tašce. Vydej ho, Peči. Ne, ale počkej, to je lopovací, vy to tady rozbijete. Mirči, nevydávej ho, opaš se. Vydej ho. Mirči, si ho vyndáš, jak zabiju tě. Jestli ho nevydáš, tak něco neřeknu. Tak si naser. Ty řeknu leda tak hovno, toč. Řekneš mi něco? Ne. Granátem, boom. Ne, sleduj. Zkus to. Ještě. Jo! Teď ti to ukážu. Ale zabil jsem 3. Čoumele. Jaž. To je zbytečný. Medic, jo, můžeš léčit lidi. Bročku, jo. Sypy. Vyber si území spawnovací. Nepotřebuju. No, tak jako v prdeli se spawnout nemůžeš. To je škoda. Když jsem to Máš zmáš. krční. Jo.
Co mám za zbraně? Granáty? Minu. No, vem ho tím po hlavě. To neplatí! Ty jsi To neplatí! Koukni! To neplatí, to je píčovina! No. Ty jsi ho fakt chtěl vzít. Ty vole to má tím po hlavě, jo. Jak jsi ho chtěl vzít tím klíčem po hlavě? Takhle. Au. No ještě trošku, ještě mu dej. Počkej, ano. Ty vole. Já jsem myslel, že mineš. Já taky. Bych se asi už neudržel. Do hajzel. No jasně, do hajzel. A do pičic. Asi ho počím jenom, počkej. Potřebuji. Já se taky obvykle takhle půjčuju tam. Moje přijdu takhle na ulici. Dobrý den, pane, jo, ten tank se na chvilku půjčím. Děkujem. Počkej, hajzel. Ty vole, on se netrefil. Ty vole, 20 cm. Do hajzlu, on nás to byl jiný. To je divný, když tam nechal zaparkovaný tank, ty vole, uprostřed bojiště. Já čekal, že ho tam nechají. Nemaj ožírat červána. Počkej, jo, teď. A kam chceš utíct, ty vole, na mapě, ty vole, 4x4. Balá. On má bazuku a utíká před tankem. Pirčit je z toho smutno. Bazuka. Další. Že by to... Že je to tak těžký. Ty vole... Ty se strefil. No ještě Když ty... tak plácáš ty náboje, takhle trefíš do tebe, tak tu stěnu. Trefil jí, ale trefil. Zap ten vlak. O, do hajzel. Do hajzel, jasně. Do pičic. A do prdele, cvič. Do prdele svět, ano. Nastávám baterku. Ty jsi technik. Zkus vylíz na tu střechu. Kde je střecha? Ty vole, v podzemí. Ve sklepě. Do hajzel. Taky máte střechu ve sklepě, jo. Do hajzel, Pirči, do pičic. Dobrý. Víš, tady sedím já. Počkej mě, vole. Ty vole, zap toho znova. Počkej. Ty vole, já myslím, že už tam ten tak nebude. Zase vedle, ty vole, Pirči, ty tohle mi... Ještě pojď. Uteč mu. O. Je můj. Já. Už jsou možná tak ty náboje, ty vole. Ale tím to osna. Počkej, já asi nemám už náboje. Tady nožem. Máš ještě tu beretu. Tady máš poslední. No nepotřebuje, to je profesionální nožář. Ty vole, takhle se netrefíš. Tam mi to ani nedostřelilo. Já už chci tu bročku zase. No, zase vezmeš ty... Opět vezmeš někoho klíčem po hlavě. To auto kolem tebe jede za 200 metrů kolem tebe. Ty vole, ty strefil jenom ani jednoho. Jednoho. Ne, on si jenom lehnul, čum, ani jednoho. Ty si bazukou střelil. No zase vedl. Ty vole. Ježiš. To nehraj. Když už, tak z rohu se skáče z nože. Ne, vole, Pirči, to mi bere, to ještě se netrefí. Víš, že ta slib je strašně nebezpečná. Dejte bojí co nejdřív zabít. Počkej, natáhni, vole, a teď se nezapomeň netrefit. Hej, dobře, na jednu ránu, musím uznat. No, ty vole, vidíš, že to jde. Dobrý, mám 9 nábojů a 4krát můžu si přebít už. Počkej, tohle bude moje. Aha, já už mám. Tam nikdo není. A já navíc nemám už náboje. Nikdo si mě nevšimne. Tebe určitě ne. Ty máš takovou klíku, že ten čurák tam, ten má ještě horší mužku než ty. Ty vole, on to je 6krát vedle hlavy. No. Jestli tě ubodá nožem, tak tě rozles. Ne, tohle to je doktor, on má, víš co, takový ty elektrody. Ty jsi hajzel. Počkej, Já myslím, že za tebou. Já se ještě přebiju, chvilinku. Počkej, aha, tady je další. No ty vole, teď je ani jedna rána. Ale já ještě děju.
Ty vole, on mě, že zrazí můj tank. Pěči, to by se strašně potí ruka. Znáš heslo? Jo. Ne, neznám. Aha. Tak časem ho je poznám, protože... Já beru bročku, já na ně jdu s tím klíčem, vole. Mě to docela láká. Já jsem tady klíčař a nožák. Tak co vy, kurvy? No to ani nejde. Počkej, já ti to opravím. To půjde. Zmrde. Stopni si. Moč, dám sem minu. Druhou. A teď se nám nikdo nedostane do tábora. Ty vole. Dělej. Ani Pardon. Pojď sem. Jo. Dáme kantra. Kde seš? Oni, Tamhle vedla. Za prvým se to hraje, že se hodí první granáty pod nohy, pak začneš teprve brutálně utíkat. Jenomže ty si je většinou házíš pod nohy sám sobě. A právě. Vemu granát. To je brokovnice, ale dobrý. 4. Kontroluju. To je mina pro změnu. Dobrý mám. Ale vemu granát a udělám. Nic? Víte, že jsme asi prohráli. Ale ty jsi prohrál. No jo, ale on má pravdu, prohráváme. Ty vole, šmejde vole. Že tvůj ten tank. Ne asi, proto chci zabít, ne. Víš, že je to asi jako kdybych já ti dal facku. Chceš facku? Si na ně ještě šlapeš. To nevadí. Bombardování. Já se jim schovám. Do garáže. No a ty tam máš už střechu. Ten je náš. Oprav ho. A čím? Klíče. Hovno. Kdyby ho měl opravovat klíčem. Kde jste vy? Tamhle. No, tak já se stáhnu. Jim jdu dozad. Kdyby stál ta arm, ten nastoupený pluk těch Arabů. Víš tady. Co? Je to hovno leda tak. Nekoukal bych se za rok. Víš, že máš brokárnu? Ne si vole. On si radši veme nůž. Tak brokárnou trefím asi hovno ty vole. Hov. Dej si pov. Ahoj, střílej rychle les nahoru ty uchyle. No tak s brokovnicí na střeše seš platný asi jako ty vole bota v hajzlu. Co vyhrál? Ještě jednou hru nebo jeden? Ještě jednu, já nedohrál. Rozbil slovo. To chvilku trvá. Creeple nešaj na to. Hlavně ty konec nemačky, nebo se to budu muset načítat znova. Jdi udělat vodu, mám žízeň. Normálně vem skleničku, narvi to do hajzla, to nesmysl. Tak jo. Já mám bročku. A beru si auto. Já myslím, že jsem tu základnu, ty vole. Já chci tank. Takhle Ty úplně nestíháš, musím říct. stíhá, pokud nic nepřejede. Kdo to zkusí? Ty, Tohle. vyšmejdi. Aspoň něco. Jenomže on tady si jde z toho kopce a budu tam čekat, dokud se to nedá ta vlajka. Šmíra. Ale to auto. Ty vole, víš, že to nevím. Haha, končíš debile, viď? Počkej, myslím, že máme skóre -15! Za tu sebevraždu, za ty vraždy. Co pak, vole, síží z cesty? Ty vole, čurák. Nás předjel. Jo, předjel nás, rychle. To je divný, když on má hamrámi tank. Ty vole, on se trefil a koukám. Došli. Nedošli, jsem se přehrál. Konečně jsi to přiznal. Vadí, prosím. Ty máš taky pití, pokud vím. Vařit pití. No to dělám úplně běžně. Nebuď jako Robin. Nebo si to umeješ. Co udělal Robin?
Nalil nám pití do talířů. Baťovi do misky a sobě do hrnku. Baťek se bál, že další pití vole naleje do cedníku. No do té palmy to narvi. Asi jsem se do něčeho trefil. Hajzel. Ten je tvůj. Nebuď jako Batěk. Počkej. Co mi Ty tam... vole! No co to? Ty jsi ocas! No to snad není možný. Počkej. Srdce znovu. Easy volta, dej mi to. Logout! Logout! Ne. Logout stačilo dát. Počkej, dej Batěk, nechci to. Ne, fakt. Matěj, jak pití? Jenom sobě. Ty vole, on je pod autem. Takhle fakt úplně na něj natěsnaný. A teď v tom kulometu, ne, on tady na něj míří. 3 cm. A my ne. Tak hraj, Matěj. Hraju já, jo. Jsi na řadě. Kolik dost mám budou? Musíš si vybrat. Tak to je automatický, ne, to je píčovina. Tank je můj, kdo mi ho ukradne, toho zastřelím. Už si ho ukradli. Hovno, to nedoběhne. Cože? To ne. To jo. Ty vole, to je píčovina. Ty vole, my ti tam dáme experta, jako level expert a on ti zajede vlastní auto. Ty seš kretén. Počkej, po Matějovi hraju já, vypadni. Ty vole, ty seš debil. Víš, co nám to dalo práce? Jo, jen to namáčknu. No a ke všemu teď nemám, ke všemu, abych tam teď šel pěšky. Batěk. Fuj, co to máš za šrupný chlop, ty vole. To je můj, vole. Já koukám, už doma smělej, co? Ale taky chodí. Pojď do myšnup, ty chlap. Můžete najít. Ale já tomu věřím. Ty seš čí? Ty vole, auto. Ani to, že to nepřejede, ty vole. Já prostě nastal tlustýho Američana. Že mě přejeli. Dobrý, vůbec Asi vám rozbil tank. Řekl bys. No. Hej, dali jsme to na experta, ještě žiju, vole. Už 2 minuty žiju. No. Přejeli. Už minutu a 55 sekund. 5 sekund vydržel Baťa. Problém. To bylo. Ty máš taky hodně rychlý reakce. A po něm něco hodím, já taky jdu to zpátky, položím to na stůl a on řekne au. Ty vole, něco slyším, vole. No. Krytí, more, krytí. Odkud to lítá? Všude kolem. Musí se rozeběhnout a dolů. Ne, jdi do píči, nešej mi na tu klávesnici. Hele, tam je ten čurák. Pirči do píče! Jdu do prdele, Pirčáku, já ti nakupu prdel. Batěk nakupuje mu prdel. Jo, mám ho. Tak, a jsem zatím jediný, kdo na experta úspěšně někoho zastřelil. A? Mě zastřelilo auto. Myslím, že to dám. Nože, vole. No tak jestli je to level expert, ty vole, tak já jsem taky expert. Bo. Na matiku. Mám tě! No, myslím, že to je expert. Není. Takže jednoho jsem zabil, 2 jsem zabil. Počkej, bacha. Jednoho jsem zabil. Koukejte, mistr. Skočí pod tank. Oh. Cože? My jak prohráváme? Ne. To je tím, že jsi to začal hrát. Ty vole, oni už nám obsadili základnu. Dej mi to umět napsat. Tak dobrý, Pirči, ty jsi to úplně nepořešil. Uhník. To je taky dobrý sport. Já teda preferuju gaučing. Pirči, nehmatej na ten tablet. Ani neví heslo, blbec. Ví. Nevíš, já taky. Jo, jaký? Řekni to. Santa Claus. Ano, jasně, to je to heslo totiž.
Cože? Jste strašný sračky. Dobrý, oživil tě. CTRL dej. CTRL, vstaneš. Mám utečku. No na střechu, tak tam jsi úplně hrozně nenápadnej. Cikání tohle. Nemluv rasisticky negře. No ty vole, na 600 metrů to střel. To A dáš. proč ne, vole? Přesně kvůli tomuhle. Ne, to se nedá, to je píčovina nějaká zlost. Ne, Nebyl to papír. vymyslel. Musíš na to mít správnou. Pošli mi odkaz Matýsku, jo. Na co? Na tohle? Jo. Jo, dáme multiplayer. Večer ho rozsekám. Vás rozsekám. Ty to budeš hrát taky? Si běž. Tak jo, Maty, my dva spolu Tank, proti ty vole, Baťovi. tank, ty vole, tank. Vidíte? Musíte nenápadně. Cikáni. Nemluv rasisticky bělochu. Ouse. Ty vole 9 FPS, cože? No, si myslím. No, občíčko. Zničo, ne? No, tímhletím. Dobrý, hraju já. Hraj. Počkej, to znamená, že už jsem zabil... Vy jste někdo někoho zabil? Já? Nikoho. Už jsem zabil 4. No. Jasný. Yes! Na experta jsem zabil 4.